utkání bych řekl, že nějak moc pro oko diváka to asi moc záživný nebylo, ale myslím si, že jsme se dostávali i do dost šancí a Karvina tam taky měla nějaké náznaky, takže si myslím, že z tohohle pohledu to bylo asi zajímavé utkání, padlo hodně gólů, takže to je asi jediný takový, co bych z dnešního utkání asi vytvihl. Prostor pro dotazy? Vy jste vlastně po sedmé řadě bodovali, tak cítíte, že jste zase na té formě, kde jste byli, řekněme v tom úvodu té sezony, než to kolem toho přelomu trošku uvadlo? No tak jako důležitý, že děláme body, no, herně to je takový, že jednou se nám daří víc, jednou je to takový horší, dneska to zrovna takoby moc nešlo, že nám to drhlo, necítili jsme se úplně optimálně všichni, takže z tohohle pohledu to bylo hodně těžké utkání, ale samozřejmě jsme rádi, že zvládáme i takový utkání do vítězného konce. Ale na lavičce byl Petr Drobiš, máte ještě nějaký takový trumf, jako jste v staré partii, chcete nastoupit? No, tak jak říkali jsme si, že by ho tam mohli vypustit, třeba ke konci nějak, ale samozřejmě Drobas, to je tady ikona, že jo, a určitě si myslím, že by aj odchytal ten zápas, kdyby na věc přišlo, takže samozřejmě jsme byli rádi, že ho na lavce máme a musí určitě dát něco do kasy za to, že byl na lavce a vyhrál se. Ten rychlý gól vás uklidnil, nebo? No, nevím, jestli uklidnil, asi možná pomohl trošku, ale neuklidnil, protože, jak jsem říkal, dneska jsme se nějak necítili moc ideálně, co jsem se bavil s klukama, tak nás byla většina. Ale je důležité, že takový zápasy se vyhrály. Přišli jste o Kácu a o Dáňu před Spartou, je to velký problém? Tak problém to je z toho pohledu, že jsou to vlastně dva hráči, kteří jsou důležitým v naší sestavě, ale myslím si, že zase ten kádr je docela kvalitní na to, aby se našla náhrada za ně. V době nebyl nejstarší v zápise, tak udělalo ti to radost? Jo, trošku mě to jako potěšilo, ale samozřejmě je to škoda, že už to zase končí. Že už zase budu starý dědek já. Já Spartu možná pojede taky. No, uvidíme, no, tak bylo by to dobrý, no. Tak já jsem mu to říkal, že musí jít na Spartu, když vlastně byl na lavici a vyhrálo se, tak musí jít na Spartu. Nekoukal jsi trošku, že trenér střídal Badalevi na po 10 minutách? Neříkal jsi, no, tak jako docela jo, ale tak je to jeho rozhodnutí, on je hlavní trenér, že jo, takže on si asi to nějakým způsobem s ním rozebere, nebo proč ho takhle stáhnul, tak asi očekává od hráče, když tam přijde, asi něco jiného. Na tom konci posledních tři se ze střídačky, ale trošku jak kdybyste už to, taková udržba to byla z vaší strany, že jste si... No a říkám, povedli. Jako ten dnešní zápas byl takový divný z naší strany a už jsme se všichni dívali fakt na tu tabulu, ať už je konec, protože nějak nám to neubíhalo, síly nám ubývaly, takže nevím, čím to bylo, ale necítili jsme se úplně komfortně dneska. Ty řekl Gradimu zase dneska byl konečně teda gól a zase hodně pomohl. Ne? Jo, tak on je borec, že jo, on se vždycky tam někde nachometne v tom vápně a dneska zase, on to má strašně těžký, protože vždycky na něm visí hráč nebo dva, takže z tohohle pohledu to má těžký, ale myslím si, že uhrál zase balony, který uhrát měl a navíc dal góla, když nevím, říkal, že ho dal on, ale myslím si, že to byl vlastně Aček. Vlastně. Ale to je jedno. A byl tam, kde má být, no, takže určitě zase podal dobrý výkon. Jak se tam těšíte na Spartu? Je to taková generálka na finále pohárů? Těšíme se. Jasný, že na takový stadion proti jakému soupeři se člověk těší. Jedeme tam prostě si to rozdat. Nebudeme tam nějak, že bychom bránili nebo něco takového hráli na bod. Budeme se snažit hrát tu svoji hru a když pán bude, tak třeba odvezem 3 body. Ještě v té nastavě budete, když budete čtvrtí, pravděpodobně to budete hrát doma s Baníkem s Libercem a pojedete na ty, k těm třem nejlepším. Jaký je to los, jako, že přijdete o ty zápasy nejlepší doma? Tak to jsou věci, které my nerozhodneme, že jo. My se snažíme prostě každý zápas vyhrát a co bude, tak to bude. To jsou věci, které jsou jasně dané a s tím jako naše práce je to, aby jsme prostě dali do zápasu 100% a snažili se vyhrát.